Magic Box uvádí. Megalodon. Tak pojedeme. Připravte se. Pozor. 5, 4, 3, 1. A je tu Quest, váš zpravodajský a informační týdeník. A s ním jeho moderátorka Mária Barerová. Díky, že jste si na nás opět našli čas. Dnes večer vám přiblížíme obavy majitelů většiny letovisek na plážích východního pobřeží, že loňský rekordní počet napadení lidí žraloky by mohlo jejich střediska vyřadit úplně z provozu. Podle posledních údajů je dosavadní počet rezervací zhruba o 30% nižší než před rokem. Korespondent Karl Denim bude zjišťovat, jaká opatření byla přijata k ochraně veřejnosti před nejobávanějším predátorem. Ale teď k programu na příští týden. Ropná krize. S úbytkem globálních energetických zásob se zoufale a neúnavně hledají nová naleziště ropy. V čele těchto snah stojí ředitel Nexecon Petroleum Peter Brager a jeho miliardové duchovní dítě Colossus. Stále čerpáme ropu ze země. K užitku všech. I ten nejzarytější ochránce přírody mě nejdřív veřejně odsoudí a pak odjede domů svým bavorákem. Proč bych se měl hájit před lidmi, kteří využívají plodů mé práce? Jestli vám mám uvěřit, prosím vás, pronásledujte mě na kolech. Když Brager před 3 lety oznámil svůj úmysl postavit největší a nejbezpečnější ropnou plošinu, narazil na skepsy a obavy. Teď svůj sen uskutečnil. Nexecon se zavrtal hlouběji než všechny dosavadní plošiny. Vrtání do takových hloubek však v zápětí vyvolalo veliké obavy našich předních biologů a ekologů. Profesor Robert Armstrong, ekolog. Oblasti u polárního kruhu, kde chce Nexecon vrtat, jsou známé nestabilní strukturou podloží. Možné vedlejší účinky vrtání do takových hloubek mohou způsobit neštěstí. Narušení hlubinných puklin může vyvolat mohutné přílivové vlny na Islandu, v Grónsku, dokonce i v Británii. Když se k tomu přidá prasklá ropná kapsa, stojíme před ekologickou katastrofou.
Kolosus chce během několika dnů zahájit těžbu ropy u pobřeží Grónska. Bude u toho naše reportérka Kristen Giddingsová. Už si zajistila rozhovor s Petrem Bragerem z Nexekonu přímo na Kolosu. Tento rozhovor uvidíte v našem pořadu příště. A teď se vrátíme k reportáži Karla Denima o tom, proč pobřeží, vyhledávaný cíl mnoha turistů, může letos až přízračně osiřet. Zavazadla vám položíme do pokoje, madam. A dávejte pozor. Dost to tady klouže. Slečno Giddingsová. Já jsem Kristen. Promiňte, jen mluvte. Jen jsem se chtěla zeptat, kde je záchod. A jistě, prosím, tudy. Jake Thompson, kameraman. To jste sem dal vy? Ano, jsem lepič plakát. Jo, jasně. Udělalo to tady na mě dojem. Fakt. Nepůjdeme radši do tepla. Tamhle už máme předpokoj. Ale co Kristen? Dostala instrukce. Jak jsme vysoko? Myslíte nad mořskou hladinou nebo ode dna? Obojí. No, nad hladinou 97 metrů a nad mořským dnem 1500 metrů. Tak technik od sonaru neví proč? Ne, neví. Ale tak velká kapsa tam být nemůže, to není možný. Jak tady mám kvalifikovaně rozhodovat, když mi nedáte lepší podklady, co? Aha. S tímhle na Bragera nemůžu, pokud mi nedáte něco konkrétnějšího. Davide, já vím, že nemůžeš brzdit miliardovou operaci kvůli selhání našeho sonaru. Ale my děláme, co Pánové, můžeme a... přijeli nám hosté, přišli byste prosím do zasedačky. Aha, tak jste nás našla. Jaké jsou vaše dojmy? Záchody by chtěly víc pozornosti, ale kromě toho a mých freudovských obav musím říct, že mě to zaujalo. Davide, tohle je David Cullen. Těším. Slečna Giddingsová, pan Thompson. David je šéfem plošiny a provede vás tu, dovede vás do pokoju a později bychom se možná mohli sejít u večeře. To je pilot záložní ponorky Grady Harper. Takže první pravidlo pana Bragera je dvakrát až třikrát zkontrolovat každou součástku. Řekněte, jak dlouho děláte pro kapitána Nema? 12 let. To jste to začínal jako kluk? Ne, jako chlap. To se mi líbí. Jakeu, natoč to skvělý pozadí. Toč to, jo? Vy nám k tomu určitě něco řeknete, že? Ne, promiňte, ještě nemůžete. Proč ne? Nemá zapnutý mikrofon. Chcete se líbit své ženě, až to uvidí? Nemám prsty. Točím.
Teď. Jsme na palubě Kolosa, největší plošiny na světě. A tady máme ředitele plošiny Davida Colena. Pane Colene, můžu vás poprosit o nějaké podrobnosti o plošině? Jistě. Kolosus je technicky nejvyspělejší mobilní ropná plošina. Byl postaven za 2,4 miliardy dolarů a je upoután k mořskému dnu v hloubce 1520 metrů 20 kabely. Každý kabel má průměr 10,5 cm a je velmi pevný. To půjde, neboj se, neboj se. No tak. Vítejte na Kolosu. Vidím, že David už vás tu provedl. Mm-hmm. Bylo to velmi poučné. Výborně. Prosím, posaďte se jako doma. Přátelé, tohle jsou naši hosté, slečna Kristen Giddingsová a kameraman Jake Thompson. Dovolte mi představit posádku. Mitchell Parks, zdravotník a šéf bezpečnosti. Ross Elliot, hlavní potápěč. R.P. McGinnis, hlavní strojník. Jo, jsem velký fanda vašeho pozadu. Kdybyste se chtěla podívat do strojovny, stačí říct, jo? Je tam trochu hlučno, ale na to si zvyknete, že jo? A první pilotka ponorky Amanda Zablenková. Mes. Stačí mes. Moc mě těší. A to je celá posádka? Ne, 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 ne. Celkem je na plošině 22 lidí. Mm-hmm. Proč tak málo? Máme stroje. Vrtací proces, používaný běžnými plošinami, výrazně povyšujeme použitím robotické technologie. S touhle technologií je to bezpečné? Držíme bezpečnostní rekordy tady i na ostatních plošinách. A jde o bezpečnost lidí nebo planety? Obojí. Ekologové si to zřejmě nemyslí. Ekologové. Ty mají pěkně pokřivený priority. A je to tady. Je pozdě. Prohráli jsme. Jak to? Za posledních 150 let jsme zamořili celou planetu neuvěřitelným způsobem. A denně v tom pokračujeme. Spotřebováváme miliardy galonů benzínu, zemního plynu, uhlí. Do moří vyléváme tuny a tuny splašků a chemikálií a den po dni to jde klidně pořád dál a dál a dál. Přesto, když recyklujeme plechovku nebo neuřízneme strom, pomůžeme přírodě. Takže vy tvrdíte, že ochrana nepomůže, že bychom se měli zamořovat až do záhuby? Nejde o to, co říkám já a o to, co si myslíte. Jde jen o to, co děláme. Rád bych si popovídal, ale mám přípravu na zítřek. Dobro. Dobro. Nedostala jsem přednášku o morálce od prostituta. V žádném případě. Ross ví přesně, o čem mluví. Byl totiž kdysi také vynikající v lovení ryb harpunů. Ale tenhle sport byl mezinárodně zakázán. Správně, přesně tak. A rozvedl boj za jeho zákaz. Přišel o přátele i živobytí. Jak dlouho se znáte? S Rosem? Mm-hmm. Známe se asi 10 let. Seznámili jsme se při potápění. Byl pod vodou víc času než většina ryb. A ty vlasy mu zbělily u zamořených útesů. A má to v hlavě naprosto srovnané. Dobrou noc. Uvidíme se zítra dole. Dobrou mes. Co to bylo? Místní seismická aktivita. Není třeba se bát. Vážně. Kdyby něco, já uteču první. Tomu nevěřím. No, jestli s tím souhlasíte, rád bych zahájil sestup přesně v 9 hodin. Já toho dneska moc nenaspím. Poprvé v ponorce. Zítra nepoužijeme ponorku. Za jak dlouho se dostaneme k základům plošiny? Asi za 12 minut potom, co opustíme šachtu. Neuvěřitelné. Za 190 milionů to lze pochopit.
Takže tohle nás odveze až na mořské dno? 5 metrů ode dna, 1500 metrů pod hladinu. Jaký je v té hloubce tlak vody? To je všechno v tabulkách. Tenhle výtah je vlastně hlubinná ponorka s fixní dráhou. Takže ponorky jsou takhle hluboko? Námořní a průzkumné ponorky operují i v 2x větších hloubkách. Jake, nechceš točit? Tak můžem. A mluv. Jsme v kabině revolučního hlubinného výtahu z plošiny Colossus. Během cesty k mořskému dnu, k vrtu, vidím... Co s vámi? Vidím světla. Vidím světla. Kristen, co je vám? Já prostě chci ven, ano? Chci pryč. Niči, dej jí kyslík. Nechte mě. Pouštím kyslík, pozor. Dýchejte klidně, dýchejte. Dívejte se na mě. A dívejte. Tak pomalu. Dívejte se na mě. Pomalu dýchat. Tak. Jak je na to? Jo, už je normál. To dá jen ze sítí. Ona není jedna ze sítí. Cítím se jako malá holčička. Tohle se stává pořád. Musíme se vrátit. Ne, kvůli mě ne. Vážně, já můžu. Pojedeme dál, ano? Hlavy vzhůru. Vítejte v mé ohrádce. Přízemí pánové, vemte si klobouky a dámy se upraví. Takže my jsme připraveni. Chcete si to sjet nejdřív na zkoušku? Nebo jak to děláte? Pozval jste mě sem proto, abyste svou firmu prozradil světu? Já přece nedělám nic nezákonného, slečno Giddingsová. Budeme tu čerpat ropu, která je podle vědců nedosažitelná. Ta zajistí teplo, světlo a svobodu milionům lidí. Jen jsem si myslel, že chcete něco slyšet. A nebojíte se zjevné seismické nestability v této oblasti? Tyhle záležitosti jsme konstrukčně řešili už léta před výběrem této lokality. Konzultoval jsem to s odborníky, včetně Jamese Prescotta z Institutu pro výzkum hlubin. Mám dost geologických průzkumů, abych přesvědčil i nejtvrdšího ekologa. Přijel jsem vás s otevřenou náručí, slečno Giddingsová, ale vy máte stejně klapky na očích. Vaše firma si může přece zaplatit jakýkoliv článek v novinách. Tak proč jste mě sem vlastně pozval, pane Brejžre? Já mám 2 malé děti, slečno. A mám je opravdu moc rád. Nevidím je tak často, jak bych chtěl, ale jsou moje. Nesou mé jméno. A když to jméno někdo pošpiní a tisk o mě zveřejní nehorázné lži, oni to odnesou ve škole. Chtěl jsem vám to tu ukázat, abyste řekla světu a těm ostatním dětem pravdu. Já jsem vázána svými diváky k objektivitě. Ne, vy jste povinna divákům předložit fakta a proto jsem vás pozval sem. Abyste viděla, že neznásilňuji přírodu víc než kdokoliv jiný. Dokonce právě naopak. Miči! Všechny systémy jsou plně funkční. Můžeme vrtat. Rozumím. Už se nemůžu dočkat, až to začne. Tak jo, pojedem.
Na Nové světě. Na Nové světě? Na Kolosus. Jablečný džus? Jo, tady je zákaz alkoholu. Polipte mi. To vymyslel šéf. Takže ty polip mi. Moc se mi nelíbí, kam tenhle rozhovor dospěl. Co je? Slyšel jsem, že je tu cítit láska. Co je to za keci, Harpre? Ale dí, Parksy. 165, hezoučka, hladná postava. Jseš přecitlivělej. Jen jsem jí chtěl provětrat. Hele, nesežer ty koblihy. Aspoň jeden z nás půjde do nebe. Mně nejde o nebe. Mně jde o smíření. Když budeš číst v tomhle světle, oslepneš. Tak se tam za mě přimluv. Rozpis máš u postele, takže ráno. Jsi v pořádku? Jo, jsem. Já nevím. Počkej, obleču se a podíváme se, co se děje. Tak já. Já tu plošinu postavil tak asi vím, o co jde. Není to to, co říkáš. Ale já taky vím, sjedeme co to dolů, je, takže... teď hned. Pane Bože. Vždyť jsou dvě v noci. A máš nějaké lepší řešení? Co to bylo za hluk? To jí skřípou kosti. Pořád si sedá. Určitě. Všechno je v pořádku. Vy si běžte lehnout. Když je všechno v pořádku, tak proč tu se Scottem v tuhle hodinu diskutujete? My se teď pojedem podívat ke dnu skleněným výtahem. Můžete se k nám připojit? Plošině s křípou kosti. A my máme jít 1500 metrů pod hladinu. Zbláznil jste se? Nebojte se, nic se vám nestane. Thank you.
moc hezky naříká. Rossi, co se to tam děje? Nic zvláštního. Přístroje ukazujou, že jedna sací roura je ucpaná. Zkoušel jsem obrátit sání. Ale bezúspěšně. Ty roury totiž odsávají materiál z vrtu. Jo, a když se ucpou, čerpadlo se začne třást, takže to bude ono. Nemám to trochu promačkat? Jo, až to najdeš, přivez to nahoru. Jasně. Ale co to chce pro Boha dělat? Přesně to, co říkal. Rozpůjde po té rouře a promačká ji. Dokud nenajde to ucpané místo, až ho najde, odřízne ucpaný kus a rouru znovu spojí. A proč musí ten kus vyvést až nahoru? No, jde nejspíš jen o kámen, ale nikdy nevíte, může to být kus nějaké kosti nebo pytel dublonu, stojí za to se podívat. Co se bude dít teď? Rozříznou ji a podívají se, co ji ucpal. Ochranný obleky. Nemůžeme přece vědět, co je v těch hloubkách za neznámé bakterie. Takže tohle je konec suchého zákona. Kde je Thompson? Zvrací na záchodě. Jak je na tom? Zašel jsem mu ruku a napral ho antibiotiky. 96 stehů. Teď už o sobě nebude vědět. Co to vlastně bylo? Jedna nasraná ryba. Něco jsem si o ní přečet. Jmenuje se Dunkleosteus. Jsou v téhle oblasti obvyklé? Byly. Před 70 miliony let. Cože? Musela přežít v těchto hloubkách od druhé doby ledové. To mi chceš říct, že Davida napadl dinosaurus? Není to poprvé, kdy se objevil údajně vymřelý druh. Třeba Gelekant. 65 milionů let mrtvý. Až ho před pár lety vytáhli u Madagaskaru. Ale proč jsme tu ještě nic takového nenašli? Žije a loví v hloubce a zavrtává se do dna. Tuhle prostě jenom vysála ta roura. Ale když jsme našli jednu, budou další. Možná. Michi, dej na ní led, dopravy na pevninu a nech ji prozkoumat. Jo. Ještě něco. Ta ryba tamhle je mladá.
když je dospělá, má 2,5 metru. A takhle velký zuby. Mámu s tátou nechtějte potkat. Vezmu si ponorku a řeknu mes, ať dává pozor. Ještě chcete večer odjet? Taková prehistorická ryba stojí za menší zdržení. Výborně. Jdu se ještě podívat na Davida. Parks. Tady McGinnis. Ano? No to je vážně úžasný. Jo, na Discovery ti utrhnou ruce. Všechny personál, vyhlašují bod 6. Hlaste se prosím. Spojdeme. Všichni vedoucí úseky se sejdou zasedat z místností. Je vyhlášen bod 6. Mes, co je? Narážíme na vzduchové kapsy. Vrták zlobí. Zrychluje se a pak se skoro zastaví. Tak narazí na vzduchovou kapsu, nemá žádný odpor. Jede na plné obrátky a pak znovu narazí na skálu. Utrhne se mu hlava. Už to nezvládnu. Mes, vypadni. Nasávají to do té díry. Mes, vypni to. Neper se s tím a nech se níst. Vůbec nereaguje, ztratila jsem kontrolu. Jasný. Vypni to. Nech se níst. A proč bych to měla vypínat? Nech se níst. Amando, ozvi se. Mes, slyšíš mě? Mes? Sakra, ztratili jsme signál. Ryby jsou všude kolem. Narážejí mi do trupu. Nevím, jak dlouho tu můžeme zůstat. Mes, slyšíš mě? Amando, ozvi se. Mes! Sestoupím tam pro ní. To bych ti neradil. Tyhle ponorky si takovej trest nezasloužej. Až se vyčistí voda, půjdeme tam pro ní, slibuju. Ne, já tu počkám. Sedni si na dno a čekej, až se dostaneme nahoru a zjistíme, co se děje. Nahoru, Michi. Tak jo. Jeď. Jeď. Michi. Či já jdu sepsat hlášení. Sejdeme se v řídící. Nevěděl jsem o údajích sonaru. No a co? Jo, tak zatím.
Vy pořád hledáte padouchy, Kristen, ale ty nenajdete. Dělají se chyby. My jsme tu sami. Celé měsíce. Ale jsme pohromadě. Vy sama nezmůžete nic. Co teď? Zkusíme zjistit, co se stalo. Pojď, chci vidět materiál. Jen klid, Davide, neboj se. Mitch ti dal lék na uklidnění a proti bolesti. Z toho se dostaneš. Jo. Hele, já tě nikdy neměl rád. Ale starý si oplošinu, jo? No jasně. Za pár týdnů seš z toho venku. Vrátíš se. Věř mi. Viď? Ano, jistě. A nezapomeň nosit helmu. Klid, Davide, musíš se vyspat. Odpočiň se, ano? Jo. To bude dobrý. Tak povídej. Na tohle já asi moc nemám. Infekce se zhoršuje. Už nereaguje na žádný antibiotika. Musíme ho odvést? Asi ano. Nemáme tu vybavení, abychom našli bakterii, která napadá jeho tělo. Jdu se podívat na předpověď. To zvládneme, Mitch. Chci zprávu o počasí. Od západu se k nám blíží bouře. Bude řádit tak půl dne až den. Musím dostat Davida na pevninu. Jeho stav se horší. No, na palubě je jeden vrtulník, ale v tomhle... Čluny vydrží až devítku. Dobře, tak použijeme jeden člun. Tak jo. Já ho jdu připravit. Máme pana Kulena na palubě, můžete začít spouštět. Uvolňuji úchyty. 3, 2, 1. Slyšíš? V životě jsem neviděla nic tak úžasného. Prosi, slyšíš? Mes? Mes, kde jsi? Nemám ponětí, ale je to fantastický. Jak jsi na tom? No, mám pár modřin, ale jde to. Kolose, tady je Elliot. Mám spojení s Mes. Vydám se tam a přivezu ji zpátky. Je jí něco? Říká, že ne. Elliote, zapněš venkovní kameru, ať tě můžem sledovat. Zapínám venkovní kameru. Rád tě uvidím živou a zdravou. Díky, to jsme dva. Co tam vidíš?
ten strop je pokrytý bílými korály. Ty ryby tady vůbec neznám. Fosforeskuje to tady, jako by tu všechno mělo vlastní energii. Nevidíš někde hlavu vrtáku? Ne, zmizela. Jak velká je ta jeskyně? To nevím. Tak jí změř sonarem. Už se stalo. Pořád čekám na signál. Možná se sonar poškodil tím pádem. Mně taky nefunguje. A cítím nějaký chvění. Tak jo, paní Kustová. Půjdeme nahoru. Zrovna když se mi tady líbilo. Potom. To už jsem se trochu bála. Nemoc, jenom trochu. No, tak přesně. Takže je jasný, že jde o neznámé druhy. Eliote, jestli se můžu zeptat, zajímá vás ta jeskyně, která se otevřela? Ano, ano, samozřejmě. Zajímá mě tak, že ji pojmenuju Eliotova jeskyně. Jen přes mou mrtvolu, to mě to do ní nasálo. Je to moje jeskyně, chlapče. Jak myslíš? Jestli hledáš cukr, tak já ho dojel. Dojdu to naplnit. Promiň. Taky bych si dal. A co ti další dunkleosteové, kteří vyplavali? Jedna věc je, jestli se dokážou adaptovat na život v dnešním oceánu. A pokud dokážou, musíme uvědomit úřady. Ty budou monitorovat situaci. V každém případě ti poškodili ponorku a mě výtah, když jsme u toho. Pěkně koušou. Ty bys to měl znát. Vás nikdy něco kouslo? Ano, ano. Jednou jedna ženská v Hamburgu. Vážně víte, co myslím? Ano, jednou. Jednou mě z lásky do ruky kousla Moréna. Ukaž jim to požahání. Ne, ještě se nenajedli. Jste požáhanej? Jo. Kde? Všude možně. Eliote, ukaž jim to. No tak ukažte. Chcete to vidět? Jo. Určitě. Jo. Vážně? Tak jo. Určitě. Jo. To je požahání. No, není to tak zlý, jak jsem si myslela. Chcete vidět víc? Tam je to horší. Ne, to stačí. Bože, co se vám stalo? Kyanea capillata. Lví medúza. Lví medúza. Byl jsem na závodech u pobřeží Puerta Vallarty. Honil jsem rybu a pak... Zase vyprávíš o medúze? On to po mně chtěl. Už se slíkl? A kalhoty? Ztrácíš glanc, Rosy. Ale chtěl se. Jo. Všichni nahoru. Už se uklidněte. Všichni cítíme tu nestabilitu, která může být důsledkem nárazu. Podle toho, co ukazuje sonar, může jít o velerybu, která nám uvízla v kabelech. Bohužel jsme zároveň s tím lokalizovali únik metanu. Hoří na malé ploše poměrně daleko od plošiny. Ale musíme být opatrní. Všichni členové posádky se rozejdou na stanovišti.
ponorkami a výtahem si jdeme dolů, abychom lépe viděli, co se tam děje. Vy s Jakem můžete jít se mnou. Máš tam ještě místo? Ty nejdeš ponorkou? Mám poškozený kormidlo, oprava potrvá několik hodin, chci se podívat z tribuny. A na pomoc jsem poslal Harpera. Ahoj. Ahoj. Můžeš tohle natočit, jo? Určitě. Slyšela jsi to? Co? Ten hluk? Já nic neslyším. Pane bože, všichni se utopíme. Naši! To tě uklidní. Dík, dík. Vidíte něco? Ne. Kde je Harper? Hned za mnou. Pane, který chytrák si hrál s tobou, Helius, měří! Něco se mi tu nezdá. Mně taky ne. Je tu divnej klid. Nevidím tu žádný ryby. Bože, co to je? Zachytili jsme něco na sonaru. Co by to mohlo být? Dej mi ještě chvilku. Radši ustupte. Nejspíš velryba. Už ne ty malý kousalky? Tohle je jedno zvíře. Díky bohu za to. Nerada bych se znovu dostala do hejna. Víte, jak je to přesně velký? Tak 18, možná 17 metrů. Co myslíte? V té hloubce? Keporkák. Plave dost rychle. Jak rychle? 25, možná 30 uzlů. Cože? Říkám 25 uzlů. To není možný, máš to rozbitý. Těžko, o co jde? Problém je v tom, že velryba umí 6 až 10 uzlů. Rychlá rybka. Kde vlastně je? Asi kilometr od nás. Když to není velryba, tak co to pro boha je? Možná obří oliheň. U australského pobřeží měli mrtví přes 10 metrů, živou nikdo neviděl. Co máme dělat? Vypni motory, sedni si na dno a čekej. Hej, jasně. A co když se u mě oliheň zastaví na oběd? Jak se pak odsud dostanu? Nezastaví. Jo, Ross má pravdu, Grady. Nebude jí zajímat nehybný kovový předmět. Nejspíš jen honí hejno ryb. Sedněte si na dno a nechte jí proplout. Rozumím. 200 metrů. Severně od vás. Co se to děje? Kašlu na to. Já jdu nahoru. Vypni to a zůstaň tam. Grady, vypni to a zůstaň na místě. Už to tam skoro je, Harpre, poslechni ho. Je to rozkaz.
Pomoz mi! Nezapínej motory, Mes. Zůstaň a nic se ti nestane. Nemůžu tu sedět a nic nedělat. Mes, poslouchej, nech motory vypnutý a zůstaň tam. Nemůžeš mu pomoct. Ne, já musím za ním, pomůžu mu. Jestli zapneš motory, tak umřeš. Tak už se uklidni. Mes, poslouchej, všechno bude v pohodě. Teď jen seď. Buď v klidu a všechno bude dobrý. Ano. Už je pryč. Víte, vidíš něco na skenerech? Teď zrovna ne. Co to bylo? Nic. Nic. Myslím, že bychom se měli vrátit. To je for? Viděl jste, co to zvíře udělalo s ponorkou? Já jsem proto zůstat tady. A co pak? Někdy nahoru musíme, tak proč ne teď? Ne. Nic se nestane. Ty, Mes. Mes. Jo, jsem tady. Zkusíme vyjet nahoru, jak si na tom se vzduchem. Zatím dobrý. Tak jo. Až dojedem nahoru, vezmu druhou ponorku a pak si tam pro tebe dojedu, jo? Rozumím. Nějaké návrhy? Jo. Je čas vrátit se na hladinu. Tak, jak jsi říkal, jen pomalu a s minimem hluku a vibrací. Jistě. Už jen 500 stop. Co to bylo za žraloka? Nosozubec. Jedině ty jsou takhle veliký. Nosozubec. To nebyl nosozubec. Nosozubci se živí planktonem. A nedorůstají ani 14 metrů. Já to nechápu. Nevěřil bych, že je to možný, ale myslím, že to, co jsme viděli, je megalodon. Cože? Karcharodon megalodon. Předchůdce bílého žraloka. Jo. Toho jsem viděl na Discovery. Velký bílej není tak obrovský. Před 65 miliony lety byl. Dodneška jsme o jejich velikosti a síle mohli jen spekulovat na základě skamenělých zubů. Naše odhady byly moc opatrný. Vypni to! Odkud to sakra bylo? Víte, co se děje? Víte, slyšíš mě? Máme tu problémy. Hází to s námi jako s lodičkou ve větru. Ale co? To nevím. Sonar asi zařval a většina kamer nefunguje. Náš sonar taky ne. A co? Sakra. Co navrhuješ? Vypadnout už z vody. Tak jo. Hele, tohle musíte vidět. Co je nahoře na podpěře? Tam jsou generátory. Přitahujou ho vibrace, vypni to! Víte, vypni hned generátory! Budem bez proudu. Budem bez plošilí, když je nevypneš!
Máš dost silný baterie pro vnější světla. Jo, baterie vydrží 12 až 16 hodin. Vytáhnou nás nahoru? Lehce. Tamhle je. Už odplouvá. Co děláš? Vypni to, vypni to! Říkal jsi, že chceš nahoru! Vypni to, ale hned! Změna plánu, dostaň nás nahoru! Už jenom 150 stop! Nemá to nějaký rychloběh! Už jen 75 stop! Náraz musel poškodit kluzné lišty! Jsme zatím ještě celý. Sonar už zase funguje. Žralok krouží asi 2 kilometry od plošiny. Pojeďte hned. To nejde. Jsou poškozený vodící lišty, víš, už nemůžeme. Nerada straším. Ale trochu mi dochází kyslík. Nikdy se sama nahoru nedostane a ty to víš. A co kdybychom vyrazili zarážky a vypluli na hladinu? Co pak? A pak nás vezmeš vrtulníkem. To se mi moc nelíbí. Je to jediná možnost. Víte, je to naše jediná šance. Připravím vrtulník. Uvidíme se nahoře. Držte se. Zatím konec. Ty, Mes. My teď vyrazíme zarážky, pak vezmu ponorku a jedu pro tebe, ano? Jo, dobře. Díky, Rosy. Bude to drncat, tak se všichni držte. Moc blízko u plošin. Už vás mám. Výborně, Mes. Držte se, než vás dostanu ke křem. Jste na kru, naložíme vás. Dobrý, lezem ven. Jdeme, já to jistím. Už mi došel kyslík, uvidíme se na plošině.
teď na místě. No tak, jen klid. Co je? Nevidím mes. Ta už bude nejspíš na plošině. Dolů. Vyzvedneme je. No tak. Zpátky na plošinu. Kolo se hustě sněží a je mlha. Musíš mě navádět, přepínám. Vanguard, je tady Kolosus. Jsi nízko, zvedni to. Neřím se, ale jsou tu velké turbulence. Vanguard, tady je Kolosus. Podle přístrojů jsi nízko, zvedni to. Já to neudržím. Nahoře mě to smete. Točíme se. Michi. Jake, vstávej. Jake.
se. Je mrtvý, Kriste. Jakeu, prober se, Jakeu. Prober se. Pojďte, musíme ven, no tak. Pojďte. Pojďte. Tak dobře. Zvládnu. Chceme obnovit dodávku proudu a svařit pomocné vzpěry na trojce. Baterie nám stačí tak na 2-3 hodiny na vysílačku. Nic víc, jen základní funkce. Dá se odsud nějak dostat? Bouře se obrátila k severu. To je dobře? Ani ne. Teď se k nám nedostanou s pevniny. Ponorka je připravena. Jo. Jak se stopím? Zapni generátory. Rosy. Vem si tohle. Díky, Michi. Drž se. Michi, co se děje? Michi. Má v ponorce nálož a lano s navijákem. On chce harpunovat žraloka a zabít ho. Až ho zasáhne, přitáhne se k němu. Tohle všechno jste mi měli říct předem. To bys nám neschválil. Jsem tu. Eliote, Eliote, slyšíš mě? Eliote. Jsem připraven k ponoru. Centrálo, zapni to. Máme tě na monitoru. Zapni kameru. Ale nezabije ho tlak, až se pokusí uniknout. Ne, od ponorky se oddělí modul a vyletí na hladinu jako korková zátka. Možná se namočí, ale nezabije ho to. Rosy, mám ho na sonaru. Zatím ho nevidím. Míří k plošině. Rozumím. Je to tu. Ten žralok už zničil dvě ponorky. Jenže Rosy, chytrá ryba. Tady je. Míří přímo na generátor, stačím do něj, naseru ho a on po mně půjde. Znovu Rosy! Tak jak to jde, chlapče? Je tam druhý, ne? Nemůže dlouho vydržet. Má pravdu. Jakou má rychlost? Rosy, musíš víc manévrovat. Ta ryba je teď mnohem rychlejší.
Tak jo, Park, si řekni nikdy. Ještě pár vteřin. Kdy? Řekni kdy, Parksy. Řekni kdy. Parksy. Teď! Vypušť nádrž, zastav a drž se! To do něj naper, než se vzpamatuje. Pálím. Dostal to. Rossi, zapni naviják, nastav to a vypadni. Vrací se ke kolosu. Cože? Obrátím ho směrem od plošiny. Jste jen půl kilometru od nás. Rossi, Rossi, co se děje? Rossi, sakra, vypadni už ven. Narušili jsme přírodní rovnováhu. Já to teď chci napravit. Náraz za 5 vteřin. 4, 3, 2... Za 3 měsíce u pobřeží Francie. Milý Píte, zasvěcení vaší energetické nadace jménům našich přátel mi pomohlo utišit bolest a doufám, že i vám. Těším se za měsíc na shledanou na ekologické konferenci. Upřímně, Kristen.
českém znění Pavel Soukup. Jiří Hromada. Jiří Plojhar. Ivana Milbachová. Jakub Sajc. Pavel Vondra. Lucie Benešová. Kamil Halbich. Luděk Čtvrtlík. Miriam Chytilová a další. Překlad Ivan Němeček. Produkce Evelina Vrbová. Zvuk Jiří Moudrý. Dialogy a režie Jiří Ptáček. Pro Magic Box vyrobila LS Productions Dubbing v roce 2004.